IMIS už je 8. ročník, takže už to má nějakou tradici. My jsme byli osloveni s Braňopolákem jako agentura, aby jsme pomohli trošičku nějakým způsobem tady s programem. A samozřejmě tyhle formáty díky tomu, že děláme lifestyle a podobné eventy, jsou nám hodně blízké, takže se nám to líbí. Modní přehlídky, krásné ženy a ten životní styl, který je dneska trendy. Já budu v porotě, takže jako porodce mám možnost aspoň ovlivnit trošičku to, jaká bude volba té ženy a budu přednostňovat samozřejmě i tu inteligenci, nejenom tu krásu vnější, ale i tu vnitřní a moc se těším. Jsme vlastně založili s kamarádem agenturu si svoji, že jo, ohledně lifestylu, ohledně eventu a ohledně podobných věcí. A najednou jsme celý léto vlastně moc neměli do čeho kopnout, protože léto je taková okorková a najednou po tom létě začaly chodit nabídky, takovéhle věci, IMIS, dívka roku a my to hrozně, říkám, to je super, protože já tomu celkem rozumím, si myslím, že po těch 20 letech v showbiznisu, po 30 letech mi to hrozně nadchlo, že to můžeme dělat, a mě hrozně baví to, že najednou nejsem ten člověk, který jde na to jeviště, který tady není za tu celebritu, jak se tady říká, ale najednou jsem ten člověk, který se stará o ty novináře, tady běhá tady s klíčenkama, rozdává všem tyhle a mě to hrozně baví. Já jsem přijal pozvání na soutěž IMIS 2013, protože spolupořadatelem je Braňo Polák. S Davidem Radilem jsou to výborní profíci a dokonce jsme si několikrát v některých věcech pomohli, tak to pro mě byla radost. Já upřímně řečeno o tom, že existuje soutěž IMIS, jsem vůbec nevěděl. Dívky jsem do této doby neviděl, to znamená, budu asi patrně rozhodovat podle momentálního stavu, určitě nejenom podle toho, jak budou vypadat, ale podle toho, jak se budou prezentovat. Na ten večer se těším, i když tyto akce opravdu nevyhledávám. Tak já jsem byla teda pozvaná na dnešní akci, abych zasedla v porotě a hodnotila děvčata. Přiznám se, že mám za ně jako docela trému, protože jsem si podobnou soutěží prošla v 15 letech, nebo vlastně ve 14 letech. A vím, jaký to je. Takže jim moc držím pěstí, doufám, že to zvládnou. A že budou šikovný, krásný, že nám ukážou jenom to, co nejlepší, co umí. A jak je budu hodnotit? No, tak samozřejmě vzhled tam taky hraje nějakou roli, ale doufám, že i děvčata budou mluvit, aby nám řekli, co mají v hlavičkách. Jelikož jsem porotce a zároveň tady budu zpívat jako host, tak budeme hodnotit ty naše baby, český internetový, jak jsou krásný a jak umí chodit na mole. A já už jsem se účastnil generálky a musím teda říct, že jako konkurence určitě vysoká, šaty úžasný a umějí v tom dobře chodit na to, jak v tom jsou krátkou dobu, protože co jsem slyšel, tak oni vlastně měli jenom soustředění a pak už začalo samostatné chození, takže jsem zvědavej teda, jestli to vydrží ty kotníky a všechno, protože já si to na těch šteklích teda nedokážu představit. Já jsem dneska přišla porotcovat. My herci si hodně vážíme nějakého charisma. Takže jako pro mě je nejdůležitější, jestli z té holky něco jde ven a když to není taková ta umělá bakelitová panenka, která vlastně možná ani neví, jak se jmenuje, tak tohle já nemám hodně ráda. No. Ale já si myslím, že takový holky tady dneska nebudou, já už jsem je viděla v šatně a asi to nebude úplně jednoduchý, no. Ale zvládneme to. Pro dnešní finálový večer IMIS jsem vlastně připravoval kolekci, ale ono to nebyla vysloveně kolekce na tuhle akci. A museli jsme pracovat už se šatama, které byly hotové a připravený. Takže, ale ve finále si myslím, že to vypadalo velmi dobře a že se to slečnám slušelo a že to byla takový bombónek na ten závěr. Miss IMIS pro rok 2013 se stává dívka číslo 1 Karolína Hudečková. Cítím se samozřejmě skvěle, ale nečekala jsem to, říkám to asi jako každá slečna, která vyhraje nějakou takovouhle soutěž. Pevně jsem to doufala, přála si to, ale opravdu jsem to nečekala. My jsme se vlastně připravovali všechny na soustředění v Krkonoších a sama jsem se vlastně teoreticky ani nějak nepřipravovala. Jsem velice ráda, protože jsem získala 2 umístění a vůbec jsem to nečekala, protože tady byly fakt krásné holky. Přihlásila jsem se sama, ale mamka mi to našla. Speciální pro mě bylo akorát to, že molo je do L a ne do T. Že holky určitě se nebojte a zkuste to, stojí to za to.